Líbil se vám další díl o vaření, takže je tady. Vždycky mě to sere, protože musím tady uklidit celou kuchyni, ale co se dá dělat, co bych pro vás neudělal. Slíbil jsem vám, že si uvaříme ty brambory, co jsem ukazoval, co si dělám většinou na večeři. Hlavně chlapi se mě ptali, jak to udělat, ženský by se s tím asi poradili, ale spousta chlapů rádo vaří, jako já třeba, a nebo jim nic nezbývá, než aby si vařili sami, tak je to učení hlavně pro vás. Je to opravdu jednoduchý, zdravý a dobrý recept. Jak už jste věděli v tom úvodu, jedná se o ty suroviny, uděláme si dneska tresku, protože jsme ji ještě nedělali, hovězí, kuřecí, všechno tam je, samozřejmě to maso. Tím stejným způsobem, jako uděláme tu tresku, tak de facto tam můžete dát myslit ty tresky kuřecí maso a krávo tam necháte díl, nebo hovězí necháte zatáhnout na pánvi, pak ho doděláte v troubě a tak dále. Takže si uděláme dneska ty brambory s treskou. Co se týče té tresky, treska je skvělá, hlavně je dietní, takže má málo tuku, tím trošku nižší obsah těch omega 3, ale furt tam jsou a v dobrém zastoupení. Ale ten výběr té tresky je takový ošemetný, protože jsou lepší produkty, horší. Já radši dávám na objednávku z internetu, z Bonfood, kde zaručují aspoň, že to nemá PCB ani tu rtuť, nic, to je to testovaný. Navíc té vodě po tom uvaření se nevyhnete, ale té vody je tam pořád, je to v dobrým poměru, že vím, že to není prostě nějak nadopovaný vodou, aby toho masa tam bylo málo. Takže já dám 300 gramů tresky s tím, že bez té vody to bude nějaký zhruba 250 gramů. Potom použijeme kvalitní olivový olej na ty brambory. Já mám přímo z Řecka, měl jsem to štěstí, že mi ho známí dovezli, ale můžete použít jakýkoliv extra panenský olivový olej. Jak už jsem zmínil, tak máme tu tresku, 3 kousky, pak použijeme cibuli a česnek do těch brambor a samozřejmě brambory. Já dávám většinou tu večeři kolem 300 gramů brambor. Tak jo, to by bylo asi k tomu úvodu, pustíme se do toho. Treska je snadná, takže tresku tam dáme a na tresku použiju opravdu jenom sůl a pepř. Nic jiného. Ta treska se bude vyndávat v půlce toho pečení, protože ty brambory potřebují nějakých 35 minut, ale tu tresku dáte opravdu jenom zmraženou, nemusíte ji rozmražovat nic, zmraženou tresku a po 15 minutách stačí vyndat z trouby a brambory tam necháme dál. Jdeme na to. Teď jdeme připravit brambory. Samozřejmě ty brambory musí rozkrájet, takže si je nakrájíme na takovou mřížku. Přidáme cibuli a česnek plus grilovací koření s bylinkami. Používám tady to grilovací s bylinkami, ale samozřejmě podle chuti můžete si tam dát jakýkoliv bylinky, osolit to, opepřit a tak dále. Já se s tím nechci moc mrcasit, takže vždycky použiju tuhle směs. Takže nakrájíme brambory, česnek, cibuli, přidáme, všechno zamícháme dohromady a zakápneme lžící olivový oleje. Ta lžíce je zhruba kolem 10 gramů. Brambory tam dáme na 35 minut, ty potřebují trošku díl, ty stupně a všechno to ještě doladíme, až to bude dávat do trouby. Jdeme krájet brambory. Takhle to mám hezky připravený do trouby, jak vidíte na tresku jsem použil jenom obyčejný alobal a na tohle používám takový skvělý kastrůlek s nepřilnavým povrchem, aby jsem to pak nemusel z toho dolovat. Všechno zamíchané dohromady, teď to celý šoupnu do předehřáté trouby, kterou mám na 200 stupňů na 35 minut. Mám radši ty brambory opečený, takže tam mám nastavený program grill. Zkoušel jsem to i v horkovzdušné troubě. Nejsou tak opečený, ale za 35 minut by měly být ty brambory hotový. Treska samozřejmě, ať už je to horkovzdušná nebo grill, tak stačí vyndat za 15, pokud to máte rádi suší nebo trošku opečenější, tak klidně za 20, to už je na vás. Ale treska je hotová klidně za 12 až 15 minut. Takže šoupneme a uvidíme, co z toho vzejde. Tak,
vydali jsme tresku po 15 minutách, jak jsem říkal, jak vidíte, masa zůstalo dost, opravdu tady s tou treskou jsem spokojený, samozřejmě nějaká voda tam je vždycky, tím ražením se tomu nevyhneme, ale je to poctivá porce filety. Dokonce tyhle filety můžou děti od 18. týdne, takže opravdu testováno na tu metylrtuť a PCB, takže se musíte bát, většinou se doporučují ty ryby nekonzumovat moc často, každý den třeba, kvůli právě té rtuti, dneska přece jenom v těch mořích, oceánech a všem možným je toho hábaděj, ale tady ta treska je testovaná, takže se nemusíte bát. Kdybyste náhodou chtěli kontakt nebo to, nechci jim dělat reklamu, mám z toho hubelec, ale dobře, když budete chtít, tak vám řeknu, že to objednávám. Možná bych jim pak mohl napsat, aby udělali nějakou spolupráci. Dobrý, takže treska hotová, počkáme na brambory a pak naservírujeme. Hotovo, jak vidíte, vypadá to dobře, i když tu tresku extra nemusím, nebo spousta lidí nemá rádo, já ji taky nemusím každý den, ale opravdu takhle s těma bramborama je to vynikající, já si na to vždycky pochutnám, takže se toho nemusíte bát, někdo ryby nemá rád, ale taky to můžete zkusit. Opravdu ty brambory s tou cibulí a s tím česnekem, to bude skvělou chuť. Takže kolikrát i udělám to, že tu tresku si pěkně nasekám, zamíchám to zároveň s těma bramborama. Ale pro vás, aby to nějak vypadalo, tak to samozřejmě je takhle přizpůsobení. Co se týče zeleniny, můžete si k tomu přidat samozřejmě i zeleninu. Já to dneska dělám bez zeleniny, většinou k tomu používám brokolici, kterou dělám na páře, a nebo kolikrát ji taky zavolím do alobalu a zároveň to hodím do té trouby. V tom alobalu celou zabalenou, takže než se vám udělají brambory, tak i ta brokolice bude krásně měkká a udělaná, takže můžete pak přidat. OK, nechte si chutnat a možná u dalšího dílu ještě se supertenem v kuchyni. Ahoj.